Ahoj, vítejte u čtvrtého dílu našeho videopodcastu Fire for Life. A dnes tady máme celebritu z řad barberů Parise Pursitidise, který nám odpoví na 5 základních otázek. Paris je letošní absolutně nejlepší barber v Československu, protože vyhrál Barber Battle. Barber Battle? Můžeš nám k tomu Barber Battle něco říct? Určitě. Ono to je jakoby každoroční záležitost a většinou to bývá začátkem února a funguje to tak, že se tam může přihlásit kdokoliv z těch holičů a musí si tam přivést svého modela, ono se to koná v Praze vždycky, nebo teda zatím. A každý si přiveze svého modela, jsou tam různé kategorie, jakoby na kratší střih, fast fade, což je postupný výtrat po stranách, pak tam je delší střih, klasický haircut. Tak nějak to funguje, já jsem se přihlásil do klasického pánského střihu. Většinou tam jsou 3 porodci z různých zemí a hodnotí i v průběhu toho střihu, jak stříháme, kvalitu, techniku, rychlost a pak ten finální styling, finální úprava. Potom z těch 4 kategorií, co tam většinou bývá, tak si vyberou vždycky z každé té kategorie toho nejlepšího a ten postupuje do toho grand finále. Takže většinou, když máš 4 kategorie, tak máš 4 výherce, kteří soupeří o absolutního vítěze. A tím seš pro letošní roky. Jo. Přesně tak se to nakonec povedlo. Ty nejseš žádný nováček v rámci holičství, v rámci barberů. Ty jsi zároveň ambasador španělské značky. Ano, Hey Joe. Je to španělská značka, která se stará o pánskou kosmetiku. A když se vrátím k tomu, jak jsi říkal, že nejsou žádný nováček, tak už funguji profesionálně 5 let ve stříhání. Takže před rokem a půl přišla mi nabídka tady z té španělské značky. A tím pádem prostě jsem jejich ambasádor. Seš členem nebo jedním z týmu Dose Barbershop? Ano. Což je zřejmě jedna z nejlepších holičských organizací nebo barbershopů obecně v rámci střední Evropy. Mm-hmm. My máme to štěstí, že s Dosem spolupracujeme, bývá na našich akcích a vy si držíte obrovsky vysokou kvalitu v rámci toho holičství. Čím to je? Tak základem je asi majitel toho barbershopu, dokážu říct. To je Richard Laně, který nás drží pohromadě, i když už nás je teda 12. Takže jo, strašně moc a ukočírovat to jako klobouček před ním. A funguje to tak, jak to funguje. No, ono se taky strašně dlouho hledali. Tady ti holiči, měli jsme spoustu zkoušek, spoustu lidí, kteří chtěli pro nás pracovat, akorát ono to není jenom o tom střihu, ale je to o tom, jak se ten člověk chová a spíš ten charakter jeho, aby ta parta fungovala. Jo, to už není jako, není to tenis, je to fotbal, je to prostě týmová hra, když to řeknu takhle. Ty jsi nakousl fotbal, jsi zmínil, že mezi jinými, že tam musí fungovat, každý děláte nějaký sport. Mm-hmm. Ty zároveň nejenom, že jsi barber, ale děláš na poloprofesionální úrovni fotbal. Právě jako hlavní sport a konkrétně hraje za FK Šumperk. Jak si stojíte letos? Pojď! No, to je ajzlo. Funguje vám to? Letos dokážu říct, že máme celkem nepovedenou sezonu. Aha. Ale... Kým to je? Nebo čím to je? Kým to je? Zní líp? Kapitána máte jako koho? Kapitán jsem já. Aha. A přicházíme k první otázce. Ty jsi řek a pochází ze Soluně. Jak ses dostal do Olomouce a jak se vlastně zrodila ta hvězda Paris v rámci celého holičství?
No, jako nedokážu říct, jestli hvězda, protože na to mám ještě hodně daleko a makám na tým. V rámci České republiky, Československa pro letošní rok, si myslím, že ta hvězda září poměrně jasně a zřetelně. Jako seš nejlepší holič. Pořád říkám, že ne. Dobře. Je skromný, je jako hrozně skromný, je hrozně skromný. Ale jako jo, bylo to super, ale to se dostanu potom k tomu na další otázce určitě. Ale jak jsi říkal, pocházím ze Soluně, nebo narodil jsem se tam. Maminka je Češka, tatínek je Řek, který se narodil taky v Česku. Takže rodiče se tady poznali a pak se vrátil taťka do Řecka a maminka ho následovala, protože ho milovala a miluje doteď. Krás. Takže tak nějak to bylo a jako musím říct, že strašně obdivuju maminku, protože odjela sama v nějakých 18 letech do Řecka a jenom skrz lásku, neuměla jazyk, neuměla nic. No a pak jsem se narodil teda já. A tím pádem prostě čeština byl to můj první jazyk, který jsem se naučil a ve školce už jsme se učili tu řečtinu. Takže takhle jakoby pro ten začátek, dodělal jsem tam maturitu, žil jsem tam do 18 letech a pak skrz fotbal jsem chtěl zkusit něco nového, něco jiného, protože tam spíš to nebylo o konkurenci, ale o tom, kdo jaký známý má, aby se někam dostal a tak dále. A viděl jsem, že v Česku to fungovalo trošku líp v té době a že zkusím, bylo mi 18, dospělý kluk a chtěl jsem se uživit sám. Nechtěl jsem prostě od rodičů žádný peníze, začal jsem normálně pracovat od 15 let, brigády různý a takový. Takže jsem byl na to zvyklý a chtěl jsem si to vyzkoušet sám a vybral jsem si Česko, protože jsem uměl ten jazyk český, takže jsem se trošku aspoň domluvil ze začátku. No to byl Takže ten jeden důvod a potom Pari, já jsem si vyhledal a ty jsi vlastně zběh, ty jsi dezertér řecký je to tak? Je to a tak? ty jsi vlastně do Česka uprchl. No, ale to bylo ještě předtím. Aha. Toto je, jako to se stalo po tím, co jsem přišel do Česka. Že jsi dezertér. Jo, ano. Ano. Ano, jako ono se dostalo třeba 4 roky zpátky. A jsem Ne. tady 8 let. Samozřejmě tohle je legrace, nicméně je to pravda, Je. protože Paris je pacifista a jakmile vidí zbraní, tak se počurává. Ale ten hlavní důvod samozřejmě Mám je tady, byl chceš vytáhnout ne, v tu. pořádku. Samozřejmě ten hlavní důvod byl fotbal a bylo to taky to, že ta úroveň asi v Česku celého fotbalu je lepší nebo. Byla nebo je určitě lepší. Hlavně ono se to nedá jako úplně říct, že kde je lepší, kde je špatně, nebo to, ale tady třeba jako víc pracují na kondičku a soubojový jako spíš fotbal, než jako v Řecku. Tehdy to bylo jako hodně o technice. Právě jsem se přemístil, z začátku jsem bydlel 3 roky v Uničově, kde jsem začínal. A měl jsem nějakou zkoušku v Sigmě, ale tam už měli doplněný nebo kádr jakoby přeplněný, takže jsem se tam nedostal. A potom jako druhá varianta byl Uničov, kde jsem hrál 5 let, 6 let. No, postupně se dostal do toho Šumperku, kde jsi teďka. Je to tak. No to taky, ano. To taky. Je to tak. A pojďme ještě k části té otázky, jak se zrodil Paris Holič? Paris Holíč. To bylo taky taková zajímavá historka. Od 15 let jsem se stříhal sám. A důvod byl, že nebo do té doby mě stříhal taťka. A to bylo takový to klasický ostrojkem prostě na 3 mm a díky tati, čau, toto. Fešák. Takže jo, fešák úplně, jo, sluší ti to. A potom 15 let, prostě puberta, že jo, jako holky kolem tebe a to tak nemohl prostě přijít, Fotbalista. úplně fotbalista ještě k tomu, takže nemohl přijít a Zrm. normálně jako s trojkem. Takže jsem si nechal 3 měsíce narůst krásný, jako dlouhý blondětý vlasy a přišel jsem za kadeřníkem, že chci takhle vypadat a ukázal jsem mu fotku Davida Beckhama. No tak to je vyřešeno. Takže klasika, jako každý prostě malý klučina chtěl vypadat jako on tehdy.
No a ten mi vysvětlil prostě, že nebude to úplně stejný, ale bude to podobný. Tak jsme se na tom shodli. Po hodinovém stříhání ukázal mi to na zrcadle a já, že jo, děkuju. A odešel jsem dom a A lidi hodinu tě a půl, potkávali na ulici a no podpisy, ne, to, ne, autogramy. to čepka a hodinu a půl doma jsem brečel, že? Protože to bylo úplně hrozný. Nebyl to Beckham. Nebyl to Beckham. Nebudu říkat, kdo to byl, ale Kdo nebudu říkat. Takže to bylo tak šílený, že nic jiného mě nenapadlo, že si to upravím to byl? nějak podle sebe, aby aspoň mně se to líbilo. Tak jsem si vzal strojek a hádej, jak to dopadlo. Beckham. Na 3 mm, ano. Ale Beckham chodil takhle, ne? Taky No, jednu taky, dobu. taky, Byl to jo, Beckham. tak to byl jako jeden z těch střihů, co jsem právě nechtěl. No a tak nějak postupně už jsem nikomu nevěřil a říkám, jo, tak nic, tak strojek mám, tak budu se dívat na internetu na různé videa a budu zkoušet. Trvalo mi to rok, než jsem se dopracoval k tomu, aby to nějak vypadalo. A potom teda jsem se přestěhoval do Česka, začal jsem stříhat spoluhráče a jeden spoluhráč, to musím zmínit, taky Alex Řehák, který mi strašně pomohl tehdy s tím, tak jsem ho ostříhal v šatně a na druhý den byl objednaný v Dousu, v barbershopu, ale na opravu vousu. Tak tam přišel a kluci z barbershopu mu říkali, že stříhám líp než 90% lidí v Olmíku. A tehdy mi to oznámil a říkal, že tam prostě hned, ať se tam jdu podívat jako za něma, jako pobavit se o tom a tak. No a stačil maximálně měsíc, díval jsem se, zkoušel tam různé jako věci, stříhání a tu jejich techniku hlavně. A pak Do z Richardovi měsíce. podepsal tu smlouvu Do měsíce, nevýhodnou, o které jo. se zbavil před chvílí. Ano, Seš ano, tam prostě uvězněný na ano. dalších 30 let a Jo, děláš za minimum. za jako minimum. Jo, to je Richard, to já To jako znám. ještě. Ani minimální mzda, teďka je kolik 18 tisíc, ty vogo, tak to já Ne, to je nemám na ani žalobu půlku. tady tohleto. Jo, no. Jo, ale jako nemůže to přijít od nás, měl by to podat někdo jako z diváků. Tak prosím, Díky. budete hodní. Celý den si v práci na nohou. Jdeš pak na fotbal, kde jsi zase na nohou, pořád lítáš od brány k bráně za balónem. A kdy máš čas na něco jiného? Jak to kompenzuješ? Dostaneš se někdy do fitka, kde to můžeš nějak zkompenzovat? Ráno, před práci ještě se dostává, ale teďka musím říct, že jsem vynechal 2 měsíce, protože fakt se to nestíhalo a právě byla i ta soutěž. Po té soutěži se změnilo spoustu věcí a potřeboval jsem makat spíš jako na to holiče, Paris holič. Je to tak. A takže jsem vynechal fitko. A s tím fotbalem to moc skloubit nejde. A Ale v rámci přípravy nějaké na sezónu u tebe probíhá fitko asi. jo, Jo. určitě, Ty jsi měl určitě. vedení odborný taky, že jo? Měl jsem právě trenéra a řešili jsme přímo speciální tréninky fotbalový, abych byl připraven na sezónu. A trénovali jsme třikrát týdně, vždycky kolem 7 ráno, potom jsem šel do práce. A po práci trénink, hlavně jako s fotbalistama, takže tak nějak to fungovalo a toho odpočinku bylo strašně málo. Jakože to cítím ještě teďka a začínali jsme v lednu a je červen, takže celkem náročný to skloubit, obojí jako je tam potřeba jako fakt ten odpočinek, jako spánek, důležitý, strava. Ještě zpátky tě vrátím do toho fitka, protože ta příprava fotbalisty, v tvém případě, potažmo holiče, asi není úplně stejná jako u většiny lidí v posilovně, kdy přijdeš a asi nepumpuješ na Jasně. kladkách a zároveň asi neděláš jenom, já nevím, nějaký přítahy na hrazdě, ale asi bude odlišná. Můžeš nám ji nějak přiblížit, tu Je přípravu v to rychlosti? jako na vlastní váze, tam je všechno postavené většinou. Řeší se hodně nohy, protože jsme fotbalisti a ty nohy potřebujeme nejvíc. A pak samozřejmě jakoby ten střed těla, abych byl zpevněný na těch soubojích a tak dále. Takže spíš takhle, pak nějaký kardio, nějaká kondička k tomu, ale takový spíš jako do rychlosti všechno. Proč tě nevídáme v Legends Gym trénovat, Pary? Ty vlastně se projevil už z Řecka, když jsi prchal jako dezertér, to je jako a za a.
A ad B, opět se projevil jako dezertér, že my jsme kámoši, ale ty stejně nejseš tady s náma ve fitku. Jako nemůžeme říct, že by se tady Paris jako vůbec neobjevil, ale ona by se neřeklo, na kafe. Tak na kafe zavítá, ale to je jako všechno. Pari, pojď mi říct, co jídlo. Jak se stravuješ, protože zase máš obrovský výdej v rámci fotbalu, v rámci holičství, od rána do večera seš na nohách. A tak pojď dát teďka návod ne fotbalistům, ale holičům, kteří jsou od rána do večera na nohách a stříhají. Jak se stravovat? Tyjo, funguje to podobně. Uh-huh. Dokážu říct, že tam jako OK, ten výdej je větší u toho sportovce, jako, ale zase, když stojíš celý den na nohách, tak taky je to jako takový sport, dá se říct, mm-hmm. a celkem náročný. Je to výkon. Je to výkon. Takže jo, jako tam ta strava je jako normálně pětkrát denně. Teďka mm-hmm. jako jsem si to začal hlídat trošku víc, protože jsem cítil strašnou unavu. Mm-hmm. Jo, i tréninky, i to stříhání, tak to dávalo strašně zabrat a to tělo to nezvládalo. A tak jak asi všichni víme, tak ta strava je důležitější než nějaké to cvičení a takhle, že to je jako větší procento než jako cvičení, že ti to dá jako určitě víc. Takže je tam nějaká větší energie a tak. Pět jídel denně je vysokofrekvenční stravování. V současné době je ten trend nějaký snižovat to, ale ty jídla samozřejmě dořešit kaloriema tak, aby to sedělo jak pro těch pět, tak pro těch míň, ale u tebe stíháš to, těch pět jídel načasovat v rámci toho dne? Jako zvládáš to? Většinou to nejde, protože jsou holič a tam jako holiči čas nemají ani na záchod. Tak, tak, proto se bavím o té výživě, jak to zvládáš ty? Ale jo, jako řeknu ti, jak to funguje, jako vstanu ráno, dám si snídaní. Takové jako trošku lepší nějaký vajíčka prostě s něčím, s nějakou zeleninou. Potom kolem 10. mám nějaké ovoce, to je jako rychlovka, nějaký banán nebo tak. A nebo jogurt s ovesnýma vločkama, to většinou jako dokážu, nebo prostě přijde klient, tak vím, že mám, nebo většinou mám stálou klientelu, tak ostříhám trošku rychleji a mám třeba 5-10 minut na to, abych si snědl tu svačinu. Pak je ten oběd, což si většinou udělám čas půl hodiny, abych se najedl, když tě nevezmu teda jako na to stříhání. Uh-huh. A potom ještě před tréninkem mám další jakoby nějakou svačinu, nějakou tyčinku nebo něco, což je jako rychlovka a to stihnu během té cesty, než se dopravím do Šumperka. No a potom mám jídlo jako po tréninku plus jako protein. No, takže jako suplement. Jo. Uh-huh. Takže jako dá se to zvládat, ale musím na to myslet. Pak ono se říká po 21 dní. A když tady toto řešíš pravidelně, tak je to jako zvykem a už si to takhle jako nastaví ta hlava a bude to stíhat. Tohle je jídlo a výživa a recept na to, jak se stát takhle výborným holičem a mít takovýhle palivo. Pari, ty jsi býval dřív takový party boy a pojď nám říct, dát nám nějaký rady, kam vyrazit do Řecka na pořádnou party. Mykonos. Mykonos? Mykonos je asi nejznámější ostrov, mm-hmm. party ostrov, ve kterém jsem ještě nebyl. No já jsem totiž viděl, já tě sleduju na Instagramu samozřejmě bedlivě, a ty tam dáváš, teďka už delší dobu ne, protože máš čerstvě přítelkyni poměrně, ale než jsi měl, tak si tam dával poměrně často tvé výlety do klubů a party a střechy a bazény a tak. Tak jsem čekal, že nám to budu dávat i teďka letos. Jo. Jasný, tam jako na tom nic nemění, jako přítelkyni mám teďka. Tolerantní. Ale jo, to taky jako dokážu. Nebo jarte spolu? Říct, že jo. Určitě poletíme někam. Jo. Na nějakou party dáme. Mhm, ale jo, jako party jsou super, hlavně když máš ty tvé lidi kolem sebe. Kamarádi, kteří tě nebudou samozřejmě pomlouvat druhý den a fotit tě, točit tě prostě na Instagramu a postovat to tam. Takže Mykonos. Ale Mykonos, jo, ale jako co bych doporučil všem, tak jmenuje se to iOS a píše se to jako iOS. Uh-huh. Takže od Apple. Takže tam je to malinký ostrůvek, který prostě má nádherný pláže, má nádherný party.
a jezdí tam spoustu turistů. A je to jako zatím, co jsem zažil za party, tak jedna z nejlepších tamhle. Jak odpočíváš? Ty seš vytížený. Neodpočívám. Neodpočíváš. Já jsem teďka chtěl recept na to, jak odpočívat, ale ne. Ne. Aha. To jako radši to ani počítat nebudu, protože ten odpočinek je strašně krátký. Jako ta hodinová zátěž je tak vysoká, že nedokážeš spočítat, nebo nám ji radši nechci říkat. A ten protože byste si pak jednoduše vypočítali, kolik pary vydělává za tu minimální mzdu, tak nám to nemůže říct. Ale jako vážně neodpočíváš, jako kolik spíš třeba denně? No snažím se, mám to nastavený na mobilu, že 8 hodin. Uh-huh. A jak miminko, to je krásný. No jasný, no, ono mě to vždycky tam naskočí a já třeba jako, jak mě to naskočí, že teď mám jít spát, tak plus 2 hoďky jako. 8 plus 2? Takže později, jako aha. 2 hodiny později. Jo, že jdeš později spát. Jo, takhle. Jo. Takže 6 hodin. No 6, 7 uh-huh. hodin většinou. No to je ten odpočinek, kde seš fakt v útlumu a tělo si odpočívá i fyzicky. A co ten odpočinek, co děláš jinýho než fotbal nebo než holičství? Musíš mít nějaký ventil asi, kde se zrelaxuješ, zregeneruješ i hlavě? Jo. Uh-huh. Třeba když mám volný víkend, tak stříhám. Jo. Terapie. To je dobrý, ne? Je to skvělý. Ten Richard, ta smlouva byla jako náročná určitě. Jo. A nejde z ní vylíst. Ne, jako to musím říct, že ono právě to stříhání, neberu to jako práci, ale jako koníček. Uh-huh. Takovej, který, nebo byl to můj koníček a dokážu říct, je to i doteď. A je to taková ta práce, když ráno staneš, podíváš se na hodiny, jo, 6:30, já už chci do práce, jakože už je to takový to, že se těšíš do té práce, není to takový, ježišmarja, já se zase stává. Jasně, nejsi zhnusnej tím. Jo, úplně, že se těšíš a právě je to i taková forma odpočinku, protože když ti přijde třeba jakoby novej klient, má nějaký vlasy a musíš konzultovat, co on chce, když tě nezná, ty ho taky neznáš, tak by to nedopadlo jak se mnou, jako s tím kadeřníkem. Na Beckhama. No právě, takže je tam potřeba ta konzultace a řešit něco, co mu bude vyhovovat a ty se u toho jakoby právě uklidňuješ, protože řešíš jako ty vlasy a jako je to takový, jsem se do těch vlasů zamiloval, no, tak nějak. Ono, mít svého barbera, to je jak mít svého mechanika. A za mě osobně, když jsem se seznámil v rámci klientského nějakého režimu právě s Parisem, tak je to jako hrozně fajn člověk, to určitě vidíte tady na videu. A obecně Dose Barbershop je skvělý podnik. Je to designový, je to příjemný, kluci jsou tam fajn, je to uvolněná atmosféra. Takže já jsem hrozně rád za to, že jsme se potkali a že seš tady dneska s náma. Díky. A já ti teďka dám pár rychlých otázek, jo. Fotbal nebo hokej? Fotbal. Party nebo knížka? Party. Vztah nebo úlet? Vztah. Řecko nebo Česko? Řecko. Dose nebo Capone? Dose. Legends Gym nebo? Sklep Gym. Je to Marťa Urban. Marťo, my tě zdravíme. Čaukos. A Pary je nenapravitelný dezertér. Mějte se. Díky, že jsi byl tady. Taky.